Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, milí posluchači. Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitě vzdělávání. Dnes se budeme věnovat kriteriálnímu hodnocení a práci s cíly. Toto téma představí inženýrka Zdeňka Juklová, která má 25-letou praxi ve školství, byla ředitelkou pro inkluzivní školy, učila na základní i střední škole. Aktuálně působí jako lektorka, koučka, průvodkyně ve školách a mentorka. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme začít kriteriálním hodnocením. Co si pod tím můžeme představit? Když potřebujeme hodnotit ve škole, tak hodnotíme většinou nějaké výstupy žáků. A když hodnotíme výstupy, tak bychom měli vědět vlastně, co ten žák měl dosáhnout. A já jako učitelka bych měla hodně přemýšlet o tom, co bylo vlastně cílem. Proč dávám tu práci takovou, kterou chci hodnotit? Proč ji vůbec chci hodnotit? Co chci zjistit? To znamená, že se musím hodně zamýšlet nad tím, co konkrétně budu hodnotit. A ta kritéria jsou tu právě ty podmínky, co budu hodnotit. Například budu ve fyzice mít laboratorní práce, rozhodnu se, že teda budu chtít, aby byl provedený patřičný počet pokusů, aby žák použil správný vzorec třeba pro výpočet. Další kritérium může být, že k tomu nakreslí nějaký schéma nebo obrázek a víc jak 3 až 5 kritérií bych nedávala. Když ale zapomenu na to, že třeba bych měla mít kritérium úprava, to znamená, že ten protokol bude mít nějakou formu, že bude upravený, že bude bez chyb a budu to chtít hodnotit, musím to dát do toho kritéria. Když to do toho kritéria nedám, tak se mi nastane situace, že se mi dostane do ruky papír, který je třeba zmuchlaný, samý škrtanec a teď jako si řeknu, to je strašné, to bych hodnotila špatně, taková ta moje prvotní emoce, ale honem kritéria, aha, on tady má všechna měření, má správně spočítaný výsledek, použil správný vzorec, obrázek nebo náčrt odpovídá zadání, kritéria byla splněna. A co s tím? To znamená, že kriteriální hodnocení mě jako učiteli pomáhá k tomu, aby mě udrželo v té formě a žákovi pomáhá v tom, aby věděl, na co se má jako soustředit, co je důležité pro mě. To znamená, že děti kritéria znají? Musí je znát. Kritéria musí znát každé dítě. Ideálně, když pracuji s nějakými dlouhodobými kritérii, tak seznámím žáky na začátku školního roku, že pro mě je důležitá třeba znalost v matematice, že postupy, že pro mě je důležité, si to umí aplikovat v nějakých slovních úlohách. Pak pro mě může být třeba důležité, že používají správnou terminologii. To znamená, že když budeme probírat zlomky, takže mi nebudou říkat pančelko, to nahoře, to dole, ale použijí správně čitatel, jmenovatel. To může být další kritérium. Může to být kritérium to, že třeba mám i v pořádku své věci. Může to být nějaká pracovní kompetence, ale žáci musí vědět, že to bude všechno jakoby součástí toho hodnocení. Ale to, že znám kritéria, je to ještě půlka. Já bych měla vědět, jak jako budu mít naplněné to kritérium, nějakou škálu, v které se budu pohybovat. A jakou formou kritéria dětem představujete? V naší škole jsme to měli udělané tak, že jsme poměrně precizně připravili vlastně do nějaké tabulkové formy. To znamená, že to bylo o to jednodušší, že jsme potom mohli vlastně s žáky na začátku školního roku tu tabulku projít, vysvětlit si, aby ji rozuměli dobře. Většina učitelů to dělala podobně jako já, že jsme si to buď vložili do portfolia nebo nalepili do sešitu. Je strašně důležité, aby z kritérií byli seznámeni i rodiče, aby rozuměli tomu, co po dětech chceme, co je pro nás důležité, které práce se hodnotí, jak často se hodnotí a co jsou právě ty věci, které hodnotíme a co jsou věci, které nehodnotíme. Jak souvisí kriteriální hodnocení s formativním hodnocením? Za mě to je nutný mezikrok. Anebo dokonce bych řekla, že jsou taky partneři, že se velmi dobře doplňují, protože mají společné rysy. U formativního hodnocení nemohu formativně hodnotit, když neznám cíl. Dávám na seminářích takový příklad, vemu lahev a chci po učitelích, aby ji zhodnotili a teď oni ji popisují a tak a vlastně hledáme, jako jestli, co to je za hodnocení.
A vlastně nemůže to být formativní, že my nevíme, jaká ta lahev vlastně měla být, co je dobře. Mm-hmm. Že někdo řekne, že je velká, druhý řekne, že je malá. Ale kdybychom věděli, že ta správná lahev má 30 cm, tak se k tomu můžeme přibližovat. A podobně tomu je i v tom školním hodnocení. To znamená, pracuju s cíly ve formativním hodnocení i v tom kriteriálním. A to formativní hodnocení ale může být převedeno do sumativního. To znamená, mohu ho použít na převod na známku, třeba tím, že u jednotlivých kritérií si určím body. Tou cestou jsme na to třeba šli my a ty body jsou převoditelné třeba přes procenta a na nějakou škálu známek, tak jak jsme v Česku na to zvyklí. Mm-hmm. Takže úrovně plnění daných kritérií můžu zobrazit na škále, procentech? Mm-hmm. Máme ještě nějaké možnosti? Můžu to vyjádřit procentem, můžu tu škálu mít. My jsme třeba hodně diskutovali o tom, že by neměla mít pět stupňů ta škála. Jo? Mm-hmm. To byl návrh vedení školy a toho týmu, který jsme připravovali. Říkali jsme si, pět, to bude jako známky, pojďme třeba do 4, ať tam není jako prostředek. A tam sudý počet, to nám dávalo logiku, ale v té diskuzi ve sboru to neprošlo. Prostě ta zakořeněnost, ten zvyk, jakoby mít škálu pět známek, nám vlastně paradoxně pomohl v tom větším přijetí sborem toho kriteriálního hodnocení. A pak, když mám tu škálu, tak mohu si nakreslit nějaký slopcový graf nebo nějaké jiné vyjádření a pomáhá to u těch menších dětí vlastně, že se to můžou překreslit, jo? Že tam mohu vlastně i svůj pokrok znázorně. A už jsme zase víc v tom formativním hodnocení, kde já nevím, po týdnu 14 dnech jsem na polovičce a ještě týden procvičuju a už to třeba umím na 3/4, tak už jsme v tom formativním přístupu. Praxe bych možná měla obavu o zajištění spravedlnosti při hodnocení. Mm-hmm. Tady použiju jako příklad. V každém sboru, to je asi podobně jako v naší škole, že jsou takový tahouni, kteří jakoby hodně se sebe vzdělávají a experimentují a snaží se o výuce přemýšlet a nebojí se zavádět nové věci. A pak v tom sboru jsou lidi, kteří jsou spíš konzervativního ražení, moc jako změny nepřijímají. Vlastně zavedením toho kriteriálního hodnocení nastala taková zvláštní situace, kdy za mnou přišla paní učitelka a říkala, víš, že já mám radost, mě se ulevilo. Já mám nástroj. Já mám nástroj, podle kterého mohu třeba hodnotit nějakou skupinovou práci. Já jsem si s tím nevěděla rady, jako snažila jsem se ty skupinovky tam dávat a pořád jsem jako neměla pocit, že to bude spravedlivé, jak to mám dělat. A teďko vím, jak na to. To znamená, mám tady jasně daná kritéria, co v naší škole považujeme za důležité, co hodnotíme. To je jeden úhel pohledu. A pak vlastně, když jsme v té heterogenní třídě a mohu tam mít opravdu žáky jako velmi nadané a mohu tam mít žáky se sníženými výstupy a ještě v té naší oblasti je poměrně do žáků, kteří sice nemají z poradny přiznané podpůrné opatření a jsou to takzvaně hraniční žáci, kde ten jejich neúspěch je pořád jakoby ve vzduchu, tak mi to dává jako větší možnost s tím pracovat a když těch kritérií tam mám víc, než jenom to, že dobře spočítají úlohy, ale mám tam právě jakoby ten jejich přístup k té práci nebo že se zapojuje do nějaké spolupráce, tak jsou tam vlastně zdroje, kde ten žák může uspět a může vlastním rozhodnutím třeba splnit ty podmínky toho, aby absolvoval daný předmět v tom ročníku. Zavedením tohoto systému jsme se dostali do situace, že jsme legálně nenechávali děti propadat. Jo. Jsme nepovažovali v opakování ročníku nějaký velký smysl, pokud to nebylo ze zdravotních důvodů. Dítě přes prázdniny neschytří, po tom roce se jako v podstatě nic moc nestane, akorát vlastně změníme ty sociální skupiny, rozvrtáme třídu předtím, potom, leckdy tomu dítěti znemožníme celý jeho další život, protože nedokončí třeba vzdělání, není schopen potom rekvalifikačních kurzů a tak dále. Tak jsme stále přemýšleli, co s tím, jak umožnit tomu žákovi, i když jeho intelekt ho limituje v tom, že není schopen těch výstupů dosáhnout, kde jsou ty další dovednosti, protože škola nemá jenom dávat znalosti dětem, ale má je učit kompetencím a dovednostem, kde tam jsou ty další zdroje, kde by mohl uspět. A to právě díky kritériím se podařilo. Ne, že by to bylo, že ze čtyřkaře, pětkaře, jedničkař, tak to není. Ale že tam, kde to je třeba mezi tou čtyřkou a pětkou, ale když se zvažovalo nějaké opravky nebo opakování ročníku, tak tam se to třeba na té dostatečné udrželo. Některá jste ji zmínila, ale mohla byste připomenout další přínosy kriteriální hodnocení pro děti?
Pro sebe spatřuju asi největší přínos v tom, že se stejná kritéria a stejná škála dá použít jak pro hodnocení učitelem, tak pro sebehodnocení. Tam to stačí jako převést jenom do té ich formy a možná jako zjednodušit ten jazyk. A ten žák si daleko více jakoby uvědomuje to svoje učení. Formativní hodnocení se tomu říká, stává se vlastníkem toho svého učení a je v jeho moci to ovlivňovat. Příklad úplně z druhé strany, takový negativní, kdy to žák podcenil. Měli jsme žáka, postaru by se nálepkováním řeklo, že to byl jedničkář, byl v 9. ročníku, byl seznámen s kritérií, paní učitelka na angličtinu s kritérií pracovala průběžně celý školní rok a protože v naší škole byla jednou z hodnot spolupráce, to znamená promítala se ta spolupráce i do všech hodnocení, do všech kritérií, vždycky to tam bylo a tento žák neměl žádný handicap, který by ho z psychických důvodů limitoval z té spolupráce, ale on to primárně prostě bojkotoval a odmítal. Paní kolegyně ho několikrát upozornila, že to může být hrozba a že když jako tohle kritérium úplně vypustí, že to nemusí na tu jedničku jako dopadnout, na to vysvědčení. Nedopadlo to na ní. A samozřejmě on byl velmi rozčarován. Zkazila jste mi paní učitelko vysvědčení. Tak paní kolegyně říká, no já jsem ho neskazila. My jsme to celou dobu spolu diskutovali, že tady máš tu rezervu, kde s tím můžeš ty sám něco dělat a neudělal si. No tak přiběhla maminka do školy a vlastně proběhla ta diskuze znovu. Ale vzhledem k tomu, že byla seznámená na začátku školního roku, že to byla jakoby i v podstatě jako dokonce paní učitelka z jiné školy, rozuměla tomu, tak vlastně to tak skončilo. Zcela zbytečně pro tohle kluka, ale myslím si, že to i pro tu paní kolegyni bylo jakoby právě ta spravedlnost, že v tom byla, jo? Že tam do toho nevkládáte i nějakou tu svoji libost, že vám někdo sympatičtější a někdo méně sympatický. Což si myslím, že ty emoce v té škole jsou, ty se nedají vymít, oni tam i patří a ty emoce záporné i kladné a velké mýty, že jako máme všechny žáky stejně rády a že ke všem žákům máme stejný přístup. Jako čím jsme větší profesionálové, tím více se nám to daří, ale to není možné, protože jsme jenom lidé. To byly přínosy pro děti, ale jaké přínosy kritériální hodnocení má pro nás pedagogy? Pro nás pedagogy na začátku je to hodně práce, takže to rozhodně není přínos. Tady bych řekla, že asi každá změna, na které teď ve školách pracujeme, ze začátku je bohužel hodně pracná a bylo by asi hloupé si říkat, že ne. To znamená, musím se s tím naučit, musím to nějakým způsobem jako přijmout za své, ale ve své podstatě mi to pomůže zkvalitnit tu svoji práci učitele, zkvalitnit tu výuku jako takovou, protože si uvědomím nějaké věci. Možná ustoupím od toho jako neustálého opravování absolutně všeho, ale vlastně soustředím se velmi důkladně jenom na nějakou část těch výstupů žáků. Odborníci říkají, že stačí čtvrtina, když opravdu jako učitel budu probádávat a dávat zpětnou vazbu a posuzovat k těm kritériím. Nemusím to dělat pořád, při každé hodině u všech žáků. Vlastně mi to tam dává prostor jít víc do hloubky. Když půjdu po povrchu bez kritérií, tak tam budu mastit ty jedničky, dvojky, trojky. U matematiky to asi nebude až tak takový rozdíl třeba u testů, kde je zcela běžné, že jsou úlohy bodované, ale už u takových naukových předmětů, jako je fyzika, přírodopis, tam určitě jde i o jiné věci, než vyjmenovat nějaká fakta, poučky, tam už s tím mám starost. A když mám kritériální hodnocení, vím, na co se mám soustředit, může se mi jako v tomhletom výrazně ulevit a není tam tolik sporu. A možná i další možnost, kterou tam vidím, za mě žáci, kteří mají snížené výstupy. Po mé zkušenosti několika leté s inkluzivními žáky v běžných třídách si myslím, že by se měly obsahy co nejvíce podobat nebo být téměř stejné jako u všech ostatních, protože pro toho kantora je to velmi složité jet několik různých obsahů najednou. Ale to, co se může lišit, je výstup, je hladina, kam ten žák má dosáhnout a k tomu mi zase mohou pomoct kritéria. V té škole, kterou tady zmiňujeme ve Velkých Hamrech, tam se zpracoval vlastně i systém kritérií pro žáky se sníženými výstupy, kde se dává větší důraz na tu činnostní věc, na jejich přístup a menší tlak na nějaké zapamatování.
hlasování. A zase i v předmětech. Probíhala velká a dlouhá diskuze ve sboru o tom, jestli to mít ve všech předmětech stejné, anebo jestli to chceme nějak diferencovat. A nakonec vznikly 3 skupiny předmětů. Zmiňujete jiné definování kritérií u žáků se sníženými výstupy. A jak nahlížíte na kritéria u dětí s jiným typem handicapů, děti s poruchami učení, s poruchami chování a další handicapy, jakým způsobem u těchto žáků kritéria nastavovat? No, tady budu asi hodně kontroverzní. Povídejte. Protože tam, kde není snížený intelekt, potvrzený teda jako odborníky z poradny, tak si myslím, že to není o výstupech, ale je to o strategiích, které jako učitel používám při výuce. To znamená, to, že třeba má někdo poruchu pozornosti, neznamená, že by neměl dosáhnout stejných výstupů. To bychom nakonec porušovali i zákon. To znamená, já jako učitelka musím hledat takové cesty, abych co nejvíce změnila to prostředí a vytvořila tomu dítěti podmínky, aby se mohl učit a aby mohl těch výstupů dosáhnout. A je za mě zcela legitimní, že nebudou mít všichni samé jedničky, když to potom na konci budeme sumativně hodnotit známkou. To není cílem. S dětmi, když se o tom bavíte, tak děti to pochopí velmi brzy. Horší to je s učiteli a ještě horší to je potom s rodiči. Jak rodiče tedy vnímají kriteriální hodnocení? No, je to pro ně něco nového. Je to pro ně něco nového, protože prostě všichni vnímáme věci, které máme zafixované a každý člověk chodil minimálně 9 let do školy. To znamená, má zafixované, že pan učitel prostě rozdává známky od 1 do 5 a že se o tom moc jako nepřemýšlí. Že to je leckdy intuitivní. Já si pamatuju taky svého učitele ze základní školy. Učil nás češtinu a tělocvik a on neměl ani učitelský notes. Ty známky pro něj asi nehrály žádnou roli. On nás měl otypované, měl nás v hlavě a tím, že byl jako přirozenou autoritou, tak to dokonce ani nikdo nerozporoval. Jo. Ale neměl to ničím podložený, to bylo prostě intuitivní, on nás měl navnímaný. Učil pravděpodobně jenom tělocviky a nás, to já už si nepamatuju, takže to jde. Já třeba v roli ředitelky, když jsem učila, nevím, jenom ve 2 třídách, tak to taky můžete držet v hlavě, ale ve chvíli, kdy jsem třeba učila souběžně na 2 školách a z toho ještě základní, střední a další střední, tak už to neudržíte v hlavě. Jako nějakých 300 svých žáků prostě není možný objektivně spravedlivě hodnotit a tam se ta kritéria a ty podklady všechno hodně zúročuje. Že pochopili vaši rodiče význam kritériálního hodnocení? Já si myslím, že z části jo. Já nemůžu říct, jestli úplně všichni. Já ani neumím říct, jestli úplně všechny rodiče zajímá, jak se jejich děti učí. Jako když jste ve škole, kde máte poměrně složité sociální složení dětí, tak pro ty rodiny nejsou známky nebo výstupy těch dětí úplně důležité, nebo to nejdůležitější. Oni jsou jako pyšní. Rodiče třeba v těch velkých hamrech za ty roky jsou pyšní v tom, že chodí na běžnou školu, že nechodí na tu specku, že se k ním dobře chováme, ale nejsou tak, že by byly prostě, my potřeba by měli samý jedničky. Kdy se škola rozhodne, třeba na základě dnešního podcastu, zavést kriteriální hodnocení? Čím by měla začít? No, já to téma školím, takže to trošičku jakoby školám, které mají zájem, přibližuju, ale vždycky říkám, že si můžou podívat na nějaký příklad. Třeba i ten příklad těch hamrů už nějakou dobu visí i na stránkách Zapojme všechny. Možná, že od té doby už došlo k nějaké mírné revizi, ale to si musí ta škola odžít. Za mě se nedá jakoby vynechat to, že se proto jakoby ta škola rozhodne. Může to být někdo z kantorů, kdo s tím přijde. Ideální je, když to přijme vedení, protože když to nepřijme vedení, tak to vlastně za chviličku začne být v rozporu se směrnicemi, které jsou v té škole nastavené. A ve chvíli, kdy si řekneme, že tady máme tu naléhavost, že to chceme, tak se o tom musíme něco dozvědět a pak jsou hodiny diskuzí v menších jako skupinách učitelů, kdy vlastně by si ta škola podle svých hodnot, podle své vize, podle toho, kam směřuje, měla ujasnit, jaká vlastně jsou kritéria úspěchu v její škole, o co jim tam jde, o co usilují. To znamená, nedá se vzít kritéria tak, jak jsou psaná z hamru a přesunout třeba do nějaké školy, já nevím, v Pardubicích nebo kdekoliv jinde, protože to je jiný kontext, je tam jiné složení, ta škola
škola má jiné zaměření. Dá se to vzít jako vzor, jako myslím si, že ušetří ty školy jakoby spoustu času hledáním, absolutním hledáním, protože my jsme vycházeli z nuly, ani ne úplně z nuly, z nějaké směrnice pro speciální školství slovního hodnocení, a tak jsme o tom přemýšleli a ty diskuze nebyly jednoduché. A musím říct, že v některých skupinách to šlo lépe, že byla i skupina metodického sdružení, kde k té shodě fakt jako nedošlo. To přiznávám, že nedošlo a viselo to na velmi tvrdým postoji některých učitelů. Že to prostě nebyli schopní přijmout. Já nevím, příklad paní učitelky, výborný odborník, češtinářka s širokým přehledem, člověk encyklopedicky velmi vzdělán, ale při přístupu k dětem známky se sbírají z diktátu, diktáty jsou na stránku A5 plné různých výjimek. A v ten moment jakoby to kriteriální hodnocení v češtině by mělo být o všech těch jazykových stránkách. Nejenom o pravopise, ale o komunikaci, o čtenářské gramotnosti. A tam to bylo nejtěžší, jo. Kde to šlo relativně hladce, byla ta matika, kde jsme uměli velmi dobře pragmaticky pojmenovat, co vlastně od toho předmětu očekáváme. 2 roky přípravy, rok pilotování, no a pak to zkusit. A myslím si, že tak za rok to budou revidovat. Nechat to běžet nějakou dobu, protože některé věci budou fungovat líp, některé budou fungovat hůř, tak se neukvapovat, nedělat hned změnu na změnu, nechat to plynout i při tom, že víte, že třeba 1-2 kantoři to úplně striktně nedodržují. Prostě ta většina, když v tom jede, tak potom je schopná to zrevidovat. Má to obrovský význam nám pro posun té školy. Jaká další úskalí mohou nastat při zavádění kriteriálního hodnocení? No, že se netrefíte do těch kritérií, jo. Nebo že nebudou mít učitelé dovednost to zjistit, jak je to kritérium naplněné, jak to dělat. My jsme třeba hodně dlouho diskutovali o tom, kam vlastně patří to, že žáci nejsou připraveni na hodinu. Protože byly zavedeny různé jako tradice. U některých učitelů to bylo tak, že nenosí pomůcky, tak mu napíšu do žákovský, že nenosí. Za x takovýhle poznámek je nějaké napomenutí. A najednou se to dostalo jako dochování. Jo. Mm-hmm. Je to legální, spousta škol to tak má. A na druhé straně jsme si říkali, ale teď pracovní kompetence je to, co máme učit. A není právě to, že jsem připraven, že ten zedník má lopatu, že ta krejčová má v pořádku nůžky. Ta dovednost, kterou bychom měli děti učit od začátku, tak vlastně se to dostalo do normálního hodnocení. A nakonec jsme tam přidali vlastně takovou možnost, té směrnici je extra tabulka pro tohle, s tím, že učitel může, že to máme rozložený na to, co musí, co je závazný pro každého a co je doporučující, že učitel může třeba jednou za nějaké období čtvrtletí dát jakoby známku za tohle. To znamená, že se to tam promítne potom v tom sumativním hodnocení jako část, když to neumí dát přímo do toho předmětu, protože to někteří opravdu s tím jako mají problém. Mohou také kritéria využívat při sebehodnocení, případně vzájemném hodnocení žáků? To já si myslím, že je právě ten princip, že ano. Jo. Hmm. Asi by to byla půlka těch kritérií. Asi nemá cenu vynakládat takovýhle obrovský úsilí, aby to bylo jenom pro hodnocení toho učitele. Pro ně je to nějaká bedlička, pomůcka. Ale my vlastně učíme v rámci formativního přístupu k hodnocení děti do života, aby znali vlastně sami sebe, aby uměli sami sebe ohodnotit, aby objektivně uměli hodnotit druhé. Já to možná vysvětlím víc na tom vzájemném hodnocení žáků, kde ta kritéria hodně pomáhají. Když budu začínat se vzájemným hodnocením, nebudu nic vědět o kriteriálním hodnocení, tak budeme dělat s dětmi třeba nějakou prezentaci nebo referát a pak řekneme, je děti, tak se ohodnoťte a teďko, jo, to bylo super, Pepík to měl výborný, protože to je prostě number one ve třídě, kde vlastně to je všech kamarád, tak ho všichni kladně hodnotí. A nebo to je ten, který to šéfuje, tak mu radši dáme taky kladný. Je to o emocích. Vůbec to neodpovídá, jestli on odvedl kvalitní práci, jestli ten výstup odpovídal očekávání a těm cílům. A najednou se nám tam prolínají kriteriální hodnocení s tím formativním přístupem. Já dám zase dětem nástroj, děti, tahle práce měla splňovat tohle, tohle a tohle kritérium. Pojďme se na něj podívat. Zkuste ohodnotit, jestli to první kritérium bylo splněné a do jaké míry. Tam už pak můžu použít třeba ten palcometr.
Jako palec nahoru, palec dolů? Jo, přesně tak, a nebo na půl. Ale už se bavím o konkrétním kritériu a ne o libosti. Jako mně se to líbí, tak kamarádům se mi to vždycky líbí, s tím nekamarádím, tak to je vždycky blbý. Takže dvakrát hledám, co bylo splněno, a jednou třeba doporučení, jak bych to udělal líp, nebo poradit. A zase jsme v tom formativním. Třeba já bych na to šel tak, že bych tuhle věc ještě udělal takto a takto. To znamená, máme tam vlastně ten prvek toho vrstevnického učení. Mohla byste mi dát tip na nástroj na sebehodnocení žáků, kde bych mohla kritéria použít? Ve fyzice, v matematice jsem to dělala tak, že na konci nějakého toho tematického celku jsme se vrátili k té tabulce, kterou děti znaly. Vlastně v té ich formě ji měli vlepenou v sešitě a řekla jsem jim, podívejte se na to, podívejte se na ta kritéria. Třeba jsme si ještě jakoby dovysvětlili honem, co to kritérium v tomhle tematickém celku přesně znamená. Dáme si na to čas. Většinou jsem vyhradila jednu vyučovací hodinu, kdy žáci si udělali to sebehodnocení a já jsem to s nimi se všemi prošla. A měla jsem možnost se bavit. Aha, tady to vidím stejně, tady to vidím jinak. A proč ty se vidíš tady na té škále jako takhle dobře? Je to tak opravdu, jaký máš pro to důkazy, že to takhle je? Jo, penšilko, já tady mám tady v sešitě tyhle ty věci. Aha, tak vidíš, to třeba mi to pomůže i mně jako učiteli v tom, že si porovnám. Takhle, když jsem to dělala za celou dobu, jednou jedinkrát se mi lišilo hodnocení žákyně od hodnocení mého. Ináč byl vždycky překryv. A to vlastně dává zpětnou vazbu o tom, že to má smysl, že ty žáci se dokážou objektivně hodnotit, že to naučíme tímhletím způsobem, že nemají tendenci se buď podceňovat nebo přeceňovat. A to je vlastně cílem, proč to děláme. A mohu využít kritéria i při sebehodnocení chování žáků? Určitě ano. V naší škole potom nějakým velkým boomu různých změn jsme zjistili, že jako nám to pořád ještě jako úplně neladí všechno. A vlastně asi tam, kde by se mělo začít právě s nějakým třídním managementem nebo s nastavením pravidel v chování, jsme na to šli později, ale to není vůbec jako podstatný. Důležitý je, že popisná formativní zpětná vazba je stejný jazyk pro hodnocení vzdělávání znalostí, dovedností, jako chování. Ten nácvik, který udělám v jedné fázi, můžu okamžitě použít v té druhé a funguje. Děkuji paní Juklové za velmi inspirativní informace. Věřím, že nejen do mé pedagogické praxe. Mějte se krásně. Taky děkuji, mějte se moc hezky. Podcasty a mnoho dalšího nalezete také na našem Facebooku. Budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.